Tak nazdar, Cimbo, nazdar Jájo. Tak tady sedím u jezera, už je to rok, co jsem se rozloučil s Cimbou. A říkám si, sakra, sakra, taky bych ho mohl zase navštívit, že? Protože mě chybí. Tak co Jájo? Pamatuješ ještě na jezero a pamatuješ ještě na bráchu Cimby tady? Jak se jmenuje vlastně tenhle ten? Cimba bimba rumba nebo jak, ne? Takže tady já jsem tvůj trenér tenisový, jak se říká. Když je zase jaro, už zase se já jsem hrál celou zimu, jo. Trénoval jsem, podívej se na ty videa, tak měli bychom se zase do toho dát, jo. A měl by se chtěla podívat někdy taky zase sem, víš, na ty krásný hory tady, no. Tak jo, koukej na to. Cimba tady sedí na lavičce. Někdy je i smutnej. Těší se na vás. Tak, ahoj.